Nech toho. Jako to jde o ty mý boty, že já tě přerazím. Počkej, jsi fakt... Nech toho. Prosím tě, nedělej tady komedie. Stanislave. Co ona dělá jako? Dáš nějaký dokument nebo jak? Prosím tě, nech toho. 50. Tak tady jdeme nahoru. Protisku 11. Od 2. Pozor, auto jede, víš taky? Tady nejsi sám. To pána. Že to budeš mít roztřepaný. Že jo, ty mi. Vypadám, dělej, jak už utíkám. Tady je ten stán, tak tady jsme byli. No. A to je... No a my jsme vždycky chodívali tady, co takhle jde po té cestičce, tak to obejdeš až tam. Restaurace? Ten bačok, prosím. Tady teda pěkně fučí. Že? No, tak se tam jdeš. Jsme na tom zmrzli, to musí být léto. Loď, ne, Tými? Pirátská loď. Tam je předek. No, Tady je. já nevím. Obráceně, ne? Kormidlo je tady. No, musíš vylez až tam nahoru. Nebo tam se neleze? Zase. Tam, abyste šel k té pirátské vlajce. No, ale tam je zavřený. Zavřený? No, tam je takový Opatrně, Tými. Dívej se na to, kam. Opatrně. To není zavřený, ne? Ty tam se dostaneš pod to. Tými, Janku. No, tak opatrně. No, výborný. Bezva. Já tě vítám. Takových víc. Já jsem ti udělala takové čtvrtečky, aby se ti to dobře papalo, jo? Tak, sněz to, až to budeš ještě chtít, tak ti dám, až tam toho plnej. A můžeme nakrmit labutě. Čím? Když to má Timotejek. No všechno nesní. Ale sní. Ještě tam máš oplatečky oříškový. Tam musíme jít, tam do toho, když už se tam točí. To je paní, že? No. Oj. Je zlejtý. Aha, podívej se. O 11:30 to bude v Bytyšce. A co v 1 hodinu? A podívej se. Tak. Krásný, no než to jede, tak je to krásný, no ale Už to pojede. však to nevadí, to se jde dolů. Ale že strašně fučí, víš, takže to je lepší být dole. To je jenom, když nafouká. Ty mi potaj si pod sebou.
krásný ta přehrada. Babičku nevidíme, kudy má jdou. Oni by měli jít tam, po té cestě, víš, tam k tomu, když už fouká. A když tam to kolečko už není, tak ukáží. Už jedem. Tak jdem No, dál. dobře. Už se motáme. Ty říkal, že pak pojedeme dolů. Půjdem. Už pomaličku. Otoč se. Mávej. Druhou Dobrý. stranu. Červenej. Co červený? Halo, halo, halo. Je tamhle to blatouchy. On je jezdec Formule 1. Vidíš, jak bude zatočená. Krásný. Staň. Tady se vystupuje za jízdy, tady se nestaví. Musíš pomalu, že mě to... A musíš... Nashledanou. Holčička, vidíš, že mi to jde zpátky. Tady musíš vědět zpátky. Pojďte.